Strana O, prázdný obdelník, cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Mám počítat příklady na dopočítávání do. Tak jdeme na první. Ke kterému číslu mám přidat dvojku, dvě, abych dostal tři. Takže jdeme na to. Tady prázdná kolečka zatím nemám, ale mám tady dvě plná kolečka ale já chci mít dohromady tři, takže při, přimalovávám dopředu. Už jsem přimaloval jedno, jedna, dva, tři, ano, to je dohromady tři, takže jedna a dvě rovná se tři. Zkusíme další příklad. Ke kterému číslu přidám jednu a budu mít potom dohromady čtyři. Takže tady mám, vím, znám tu jednu a jdu domalovávat prázdná kolečka. Jedna, Málo. Ještě 1, 2, 3, málo. 1, 2, 3, 4. Ano, domaloval jsem tři prázdná kolečka a 3 a 1 rovná se 4. Mám to dobře. A zkusím ještě jeden příklad, ke kterému číslu přidám 3 a budu mít dohromady 5. Takže já vím, že mám 3 adu budu tentokrát domalovávat prázdná kolečka. 1, 1, 2, 3, 4, to není 5. Ještě jedno prázdné, 1, 2, 3, 4, 5. Ano, domaloval jsem dvě prázdná kolečka, 2 a 3 rovná se 5. Tohle je trošku náročnější, zvládnete to, já vám držím palce.